Ahoj děti, jsme na straně 36, nadepsané C6 a pokračujeme druhým cvičením, což je slovní úloha. Ale nejdříve si přečtěte zadání, prosím. Ano, přečti, spočítej a napiš. Takže slovní úlohu si nejdříve společně přečteme. Bořík má v albu 10 známek. Od Aleše dostal sedm známek. Kolik známek má Bořík celkem? Tady je otazník, přečetli jsme otázku, je potřeba tu otázku potrhnout, tak třeba barevně, padla mi do ruky červená, tak jsem to potrhnul červeně. Tak, slovní úlohy. Vy už s nimi máte zkušenosti. Takže prosím, zkuste nejdříve vyřešit samostatně, přerušit video. A za chvíli se vrátím, když si mě pustíte a tu slovní úlohu si ještě jednou vyřešíme a porovnáme řešení. Tak, dejte se do práce. Výborně, tak podíváme se na to slibované řešení. Nejdříve jste dělali znázornění, tak jak jste ho vytvořili? Bořík má v albu 10 známek. Tady je informace, kterou jste potřebovali zanést do znázornění. A znázornili jste to pomocí deseti prázdných koleček. Další informace od Aleše dostal, čili musíme ještě další kolečka přidat, a těch bude sedm. A musí být trošku jiná, takže jsou plná černá kolečka a ta se k tomu přimalují. Takže deset měl, prázdná kolečka a sedm přidal, dostal. Tak a teďka jsme už u příkladu. Tak, deset dostal znamená plus 7 rovná se dohromady 17. Tak teďka tohle to trošku smažu, protože já se vrátím dolů. Ano, máme potrženou otázku, takže kolik známek má Bořík celkem? Odpovídáme a vy jste tam dopsali, Bořík má Celkem 17 známek. Máte to taky tak? Já si myslím, že ano, výpočet nebyl nějak obtížný. No a to psaní už píšete hodně dlouho, takže to bylo také hezké. Tak děkuji za hezkou práci a znovu pojďme na další cvičení.